Všichni vás vítám u Don't Stay Shipwreck a dneska si probereme prvních základních 7 dní. A jak vidíte, první den, nazbíral jsem si pár věcíček, jakože nějaké ty mušličky a takový. A zase si uvědomil, že to nenahrávám, tak jsem to zase zapl. No nic, probereme si ty základní věci. A co se týče, co byste za těch 7 dní měli udělat, co byste měli mít u sebe a tak dále. Samozřejmě začneme hned ze začátku. S tím základním, že když se objevíte na tom prvním ostrově, tak je prostě nejlepší vybrat o vše, co jde. Tudíž kámen, dřevo, trávu, všechno prostě, všechno, co vám přijde pod ruku, všechno, co se vám může hodit, prostě vybrat. Celkově Shipwreck je, teda Shipwreck, jo. No prostě tato hra celkově přináší nejjednodušší gameplay ze všech ostatních. Ani základní hra na to nemá, protože jednoduše tady získává jídlo, jednoduše tady získává dřevo i všechno ostatní, takže je to takové nejlepší pro začátek. Protože tím to začneme. No prostě ten první den byste měli probrat si ten první ostrov do detailu. Jistit, co tam máte, co tam nemáte. A podle toho se řídit, samozřejmě vybrat co nejvíce surovin, co se týče kamení a všeho ostatního. Když tady vytěžím, vyfarmím všechno, co se dá. A pokud tady najdu ještě jeden flint, tak budu docela v háji, protože jsem nepočítal s tím, že vlastně potřebuji udělat ještě to. No nic. Vyberu tu trávu, vyberu tu klacíky, všechny takové základní suroviny. Pak si postavím lodičku, ale jak to vypadá, tak si budu muset postavit lodičku ze dřeva. Máte tu dvě lodičky, jedna lodička se skládá z bambusu a toto ne zrna, z bambusu a klacíku a druhá se skládá z trávy a dřeva. Já si budu muset postavit tu sklády a dřev, protože jsem využil flinty na jiné věci, než jsem měl, což jsem si dvakrát udělal krumpáč, to byla pěkná kravina. Ale ne, dobrý, tak si můžu udělat mačetu. Co? Měl jsem si správně udělat mačetu, krumpáč, sekeru a kladívko a krač, kladívko si udělám taky. Ale s těmi dvěmi krumpáči jsem to docela podělal. Ale nevadí. Hlavní je, že se můžu dostat k těm surovinám, které potřebuji. Tak, toto super, udělám si z bambusu, protože z bambusu lodi je mnohem rychlejší ku podivu. Než táhnout dřevo po tým. A prostě první den strávím tady tím, že tady budu farmit veškeré věci. Od klacíků přes bambusy, samozřejmě nejlepší je prostě nazbírat si všeho co nejvíc, abyste pak nemuseli... sakra, tři hadí z jednoho toho, OK. Na to si dávejte pozor, protože hadí, když vás kousnou, můžou vám dát jet. A jet je velice nepříjemná věc, protože ze začátku hry nemáte možnosti, jak se s tím poprat. A prakticky to znamená to, že by vás to zabilo. To samozřejmě hned na začátku nechcete. A tady požeru nějaké věci. Rozbiju něco. A sekírku nemám. Což je docela průser, ale tak hej, trošku jsem to podělal v tomto. Nic, jdu těžit, uvidíme se druhý den, jak budu vyjíždět. Tady z tohoto ostrova doplňme, že se spoustou surovin. No nic, vypul jsem o něco dříve, abych to trošku prozkoumal okolí, protože nechtěl jsem mi skládat oheň a všechno jsem vytěžil, co jsem mohl. Vzhledem k tomu, že jsem si neudělal tu plvou sekírku, tak... Tak jsem si postavil lodičku, tuto, a vyrazil jsem na moře. Nazběl jsem si samozřejmě surovin na dvě lodičky, hned si udělám i tu druhou, ale to neznamená, že ji budu hned tady pokládat. Jenom si udělám, tak abych ji měl u sebe a uvolnil si místo na suroviny. Jinak toto, co nachází na moři, je bios. Biolumine essence, ježišmarja. A najdete to tady, dokonce olej, jo. OK. Najdete to tady v hlubším moři, anebo v tom nejhlubším. Toto je, řekněme, středně hluboké. Toto je mělčina. Živé korály.
Živé korály, ty by se šikly. Víte co, pár jich vezmem. Kde mám krumpáč? Jo. Vytěžíme pár živých korálů a jdeme schánět zlato. Nacházíme se umělčený, tudíž znamená, že někde buď tu budou takové korálové útesy, a nebo tu bude ostrov. Ale většinou to bývá obojí, že korálové útesy se objevují většinou u ostrovu. No, samozřejmě super. No, super, to zrovna není, tohle je sweet potato oblast, což je dobré k jídlu, ale ne ideální na to, co hledáme. No, pozbírám tady pár těch brambor. Nebudu muset řešit jídlo, ale tyto brambory se spavnou znovu po velmi dlouhé době, ale pokud chcete, tak prostě jsou tady free. Prakticky můžete využít jako zdroj jídla na určitou dobu, ale je to mnohem lepší zdroj jídla, který nevyžaduje žádné nějaké speciální ty. No, vytěžím ještě toto, když mám ten krumpáč, tak prostě, proč ne, ale dobře, už ho nemám. OK, nevypadá to, že by to byla jungle, že by mi to něco přinášelo. O další možnosti, co se týče toho zlata. Takže, jako možnosti jsou tu dvoje. Momentálně ze začátku hry máte akorát dvě možnosti. Buď najdete biom z jungle, super. Jungle biom. Kde se bude nacházet zlatý valout. Ty klasický, které jsou prakticky každé donce ve hře. Teda až na, myslím, Hamletu nejsou, teda, ježíš, Hamletu, ježíš, co to melu. Dneska mi to přes tu hubu nejde, no to je jedno. No, prakticky všude se nachází, pak je tu druhá možnost, co se týče magma polí. Tam se taky nachází, tam se dokonce nachází, tady balvan zlatem. Tam se dokonce nachází balvany. Balvaný s na lopatu, prostě hromádky zlata kamením, když to rozhrabete, tak z toho můžete vytěžit zlato. To je další možnost, jak získat zlato, ale nejlepší jsou prostě tyto balvany. Získat pár balvanů a mi chybí jedno dřevo. Jež takový problém neměl být. No, nejlépe prostě druhý den získat a postavit si. Scientist Machine. A jakmile máte Scientist Machine, tak můžete si vybírat místo, kde bude založit základnu. Samozřejmě nemusíte permanentně zakládat základnu, můžete založit jenom tak jakože prozatímně. Já v rámci videa tady prostě založím si takovou malinkou. Nebudu to nějak řešit, někde jezdit momentálně. Prostě tady si to založím. Není to ideální, neměli byste si zakládat základnu v jungli. Důvod je prostý, protože jungle přináší spoustu dobrého, hlavně šíleně dobrý zdroj dřeva, ale přináší také nepříjemné věci, a což jsou hadi, kteří samozřejmě můžou vás kousnout, vy dostanete otravu a pak se budete muset pořádovat s otravou. To je zbytečné, stačí vám prostě. Jo, mě chybí to zlato, jasně. Tak šup, postavíme Science Machine, uvařím si ty brambory. Jasný, já vím, že potřebuješ jídlo. OK. Další věc, když už máte konečně založeno nějakou tu základ, máte nějaký ty základní ohýnek, máte základní tady Science Machine. Tak další věc, co si musíte udělat, je baťůžek. Jakmile máte baťůžek, máte o dost více místa, což je bezvadný. Další věc, co byste si měli udělat, já si tady udělám hned kopí. A další věc, co byste měli udělat, a hned si to najdu. Co je toto? Já to korálový lento. Další věc, co potřebujete, je si udělat nějakou tu zbroj. Pro případ, že se dostanete do nějaké nevhodné situace nebo něčeho takového, tak si prostě udělat zbroj. Teď už pokázím tady pár stromů. Nazbírám si nějaké, dokonce banány.
Banány jsou dobré na Sanity, ty si nejlépe uchovávat do trošku pozdější fáze hry, prostě ten 5. a 6. den, kdy už na to máte suroviny a můžete s ním dokonce vejít, mi padlo. Super. No nic, tak si postavíme teďka obleček, kde ho mám. Ježišmane, ono to vyžaduje ještě dvě, ok. Tak to jsem trošku podcenil. Ok, udělám si obleček. Čup. A co další vejce, super. Ok, uděláme si obleček, taková základní ochrana, máme trošku jídla, to si upeču. Obojí si upeču, stejně to nebude nějak zvlášť potřebovat. Ok, máme kopí. To tady nepotřebuju. Toto tady můžu nechat. To taky nepotřebuju. Nepotřebuji zbavit se přebytečného materiálu, který momentálně u sebe nosit nemusíte. Samozřejmě. To tady zatím jenom tak odložím. Vytvořím si lopatu. To je další velice důležitá věc. Akorát mi chybí jeden klacík, což je docela nepříjemný. Já nevadí, tady nikde neseženu. Pavouci tady budou proti hadům, si to užijte. Sakrble, kde je nějaký klacík? Super, mám klacík. A mám zase tady spoustu pavoučků, což není ideální, ale tak přežijem to. Ok, jemila si uděláte lopatu, tam máte přístup k dalším věcem. A hned první věc, kterou si budete muset udělat, nebo spíše zařídit. Jo, tady to vypadá jako kdybych byl doma, jo. Hned první věc, co si musíte zařídit, je loď. Trošku lepší loď, protože máte konečně přístup k dalším. A o co tu loď nám jde? Armored Boat. Je tu takové samozřejmě Endurance Boat, je tu Cargo Boat, je tu Rough Boat, ale nám jde o tu Armored. Armored z toho důvodu, že je trošku opevněná a déle vydrží. Tady máte plachtu, tak abyste nemuseli pádlovat rukama, tak můžete využít plachtu. Je to o něco rychlejší přesun a taky to nic moc nestojí. Hned si to ukážem. Tady posekám pár bambusů. Z bambusů se dělá látka, z látky se dělá, jak jste viděli. Super, teď se mi rozbila. Potřebuji tu pickaxe. Víte co, nazbírám si suroviny a zase se ozvu trošku později. Ok, tak jsem zpět, mám trošku surovin. Pokázal se pár stromů, mám nějaké jídlo navíc a nějaké ty bambusy, dřevo a další. Takže si poskládáme pár základních věcí. Uvařím si to jídlo, i když jídlo není problém. Jak říkám, v tom stavěši vrek jídlo je tady váš nejmenší problém. Jídlo a dřevo je ten nejmenší problém, protože když kácíte stromy, je to prakticky jednoduché. Jakmile pokácíte strom, máte šanci, že vám spadnou buď banány, a nebo vám spadne vejce. Obojí se dá velice dobře uvařit. Dodá vám to nějakou tu sanity, samozřejmě nejlepší je banány si skovávat a prostě pak vytvořit recept na sanity, který vám přidává více, ale nemusí to být, můžete využít rovnou k jídlu. Postavím si něco lepšího, postavím si tady tu armoret. Boat, na to potřebuji ještě dvě desky, není problém. Ještě nějaké. Jo, ještě potřebuju dvě a 10 mušliček, což není problém. OK. Tady mám mušličky, které jsem si samozřejmě nazbíral na začátku a kde to máme? Here we go. OK. Zapomněl jsem, že je to z druhé úrovně.
No a víte co? Dobře, Science Machine by měl dát první na druhou úroveň, ale tak... Už. Myslím, že jsem si tu nechal... Jo, mám tu i nachystanou na plachtu. OK. No nic. Je čtvrtý den, prakticky můžu udělat i hned druhou verzi. Já můžu udělat druhou verzi. Takže už v tom problém být neměl. Já udělám druhou verzi tady Science Machine, ať si můžeme udělat tu Armored Boat. Uděláme Armored Boat a dáme si na ní nějakou plachtu a vyrazíme trošku do světa. Z důvodu toho, aby jsme... Ježišmarja, potřebuji 4, ještě jeden, OK. Tím dřevem bude trošku problém. Na počátku jsem zapomněl, že toto vyžaduje druhou úroveň, tady alchemistické té, no. Ale tak co už. Traveling nest nepotřebujem. Oh, potřebujem armored boat a na to nám chybí jedno dřevo. OK. Tak pojď dolů, stromečku. Potřebuji dřevo. Aha. Tohle není ideální situace. A super, aspoň si ukážeme, jak se kajtujou hadi. Jeden úter, raz, dva, tři, mrtvej. Pohoda. Maximálně dají za, dobře se zabíjí jeden až dva, je měli jich víc než dva, když jsou tři. Nebo ve vyšším počtu, tak už je to hodně nepříjemný, protože už se docela do zápasí s tím, abyste vůbec přežili. Šup, Armored Boat, děkuji. A tady je naše nová lodička, je rychlejší a má větší výdrž, což je samozřejmě to, o co nám šlo a já potřebuji další dvě a jeden lok. OK, to není problém. Když už mám prostě takový to základ, už si tam první loď, to, tak další věc, kterou chcete udělat ten třetí nebo čtvrtý den, záleží, jak vám to vyjde, je získavací materiály. A myslím, že momentálně tyto dva... Dívejte, tady vám ukážu, jak se, když tak zabijí dva. Dva hity. Au, to se omylem nechal kousnout, ale nevadí. O, když jsou to červení, tak je malinká šance na to, že vás tráví. Kdyby to bylo žlutý, tak holci nedovolují na to, aby mě abych se nechal kousnout. Samozřejmě mám ještě tu zbroj, kterou jsem si mohl nasadit, ale není to potřeba. Vůči pavukům se to prostě nevyplatí. Tady mám další zdroj jídla, ale to, proč jsem tu, je toto. Vykopu to a pozbírám to, všechno to pozbírám. A nahází se to do základní, protože zaprvé nebudu muset běhat tady kdesi po světě a sbírat to. A za druhé můžu permanentně, jakmile to vždycky doroste, pozbírat si to a schovat si to na do své základně. K tomu, abych to měl vždycky po ruce, do stráví, do klacíků. Nejlepší ze začátku je mít 40 klacíků, 40 trávy. Zasadit si to u domu a nemáte problém. Pokud chcete vědět, jak získat maso, prakticky buď můžete krmit prase, dokud nehodí bobek, nebo to udělat přes opice, které když do nich seknete, tak začnou po vás házet bobky. Samozřejmě bobky nic vám neberou, jediný průser, co tam je, nebo spíše obtíž, kterou vám to může způsobit, je to, že jakmile vás z bobky zasáhnou, ubírá vám to sanity. Sanity se dá pak lehce nazbírat, přestože se naučíte nové recepty. Vrátíte se zpátky na základnu a prostě vyrobíte si věci, které jste si předtím ještě nevyrobili. A tím se vám doplní sanity zpátky, nebo si prostě uděláte, upečete banán. Ten recept na banán na sanity je jednoduchý, je to banán. Pak jedna kostka ledu a dva klaciky. Tak já jsem si nemohl vzpomenout pořádně.
Když si to vyrobíte, tak vám to vrátí taky sanity, taky dobrá věc, velice využitelná a vlastně stroj na LED není tak náročný na výrobu jako většina ostatních věcí. Tudíž si tady udělám lopatku a pokračuju ve sbírání. Ozbírám si a tady až ten pátý den, tady vyrazíme někam. Tady se to hodně urychlí, takže hodně věci přeskakuju, měl bych mít mnohem více věcí, ale přeskakuju to jednou věc za druhou, abych vám ukázal aspoň těch základních pár věcí. Záleží, kde se zaspavnete, tam budete mít, já mám momentálně velice velké štěstí, že se nacházím zde, že tady mám prakticky nekonečnou zásobu jídla, ale ukážu vám ještě jiný zdroj jídla, který se nachází všude a je lehce dostupný. Pátý den, já tu umírám hlady momentálně a ta práce mě tady docela tlačí někam do háje, ale nevadí. A nic, dali jsme si brambory, dali jsme si ty, a ježišmarja, sladké brambory. A nyní, kde to mám, jo, potřebuji ještě jedno dřevo, což uděláme raz, dva. Jo, punchtruji. OK. A pak to chtělo pár provazů, máme. Šup. A máme první takovou základní věc. Udělám si i travel nestu. Travel nest je velice dobrá věc, když budete někam, když máte možnost, tak si ji prostě vyrobte. Dá se docela dost jednoduše získat, ale pokud máte možnost hned za začátku, tak si ji vyrobte. To prostě toho nebudete litovat. Na nic. Skočím na loď. A tady si přidám travel nestu. A pojedu. Pak to samozřejmě vyměním za tu... A tady za toto. Za ten sail. Ale jakmile se trošku tady porozhlíneme po okolí. A travel nesta co dělá, že sbírá věci uprostřed moře za vámi. Ale tady je nejlepší zdroj jídla v celé hře. No, prakticky ve všech hrách. Se týče. Mám 150 HP. Teď když tady tu... Au! Na dva hity. Každý hit mi bere 5 HP, takže mám 140. Oh, sakra. Jsem zapomněl, že se mi to automaticky schovalo do toho, do travel nesty. OK, tak znovu raz. Dva. A teď to prosím tě vem. Dobré. A teď když to sním, vrátí mi to 10% HPček. Tudíž to, co jsem do toho investoval, mi to vrátí, plus ještě dostanu nějaký hlad. A tyto malé chobotnice, nebo píše meduzy, jsou prakticky všude. Všude v moři, dají se kdekoliv chytit. Je to jednoduchý zdroj jídla. Ale velice přínosný. Takže 100% pokud nebudete mít možnost jakéhokoliv jiného přísunu jídla, nebo budete mít s tím problémy. Stačí prostě najít tyto meduzy na moři a jednoduše je zabít. Jakmile je zabijete, tak z toho máte jídlo. Já tady dodám tu travel nestu. Pak samozřejmě půjdeme dál, budu sbírat další keříky na trávu, na všechno možné. A prostě budu se snažit nazbírat ten základ. Ale většina už máme. Máme základní zbroj, zbraň, nějaký přísun jídla, místo kde žít, lodi, na které jezdit. To základní prakticky máme teď. Je nejlepší čas prakticky dozbírat ty kraciky a tu trávu, ať máme přísun surovin neustálý, a najít ty opice nebo něco takového, kde si prostě nazbíráte něco na to, abyste mohli oživit tu trávu a ostatní třeba keříky s bobulema, když najdete, tak prostě abyste to měli čím dát dokupy. Předtím než šup, tak travel nesta je plná, samozřejmě, jak vidíte, jsou tady jíkry, toto zrovna není ideální. Mám tu meduzu. Tady vyhodím tu flašku, tam je k ničemu. Je tu nějaký kámen. Nějaké věci, jídlo. No. Nic moc. Tedy si sem můžu přidat to. A mám znova zvýšenou rychlost, je to mnohem lepší.
než jezdit normálně, než se posouvat sám tím klacíkem. No nic, mám tu ostrov, vypadá docela plný a jdem kopat. No nic, pomalu konec 6. dne, já jsem konečně prošel většinu tady tohoto ostrova. Nazbíral jsem nějakých pár věcíček navíc. Myslím, že tu roup tady můžu nechat. A skočíme na loď a jedeme domů. Domů je cesta, jo, přímo tady dole. To je kousíček, to je super. Doma vyházím většinu věcí, zasázím nějaké ty keříky a další, ať mi to začíná růst. Jinak když jsme u toho uplavení, když vidíte tady ty vlny, můžete využít ve svůj prospěch, že takhle do nich narazíte ze zadu. Samozřejmě ne přímo proti ním, pokud budete přímo proti ním nebo z boku, tak vám to, to poničí loď a ještě vám to sežere sanity, plus vás to ještě namočí, což vám bude žrat další sanity, což ani jedno není dobré. Nic, když jsme u toho, já si to ještě postavím nějaké ty truhličky, když jsme u toho. Kde to je? Tady. Ať si mám kde ukládat věci a víte co, třeba zde. Zasázím si všechny ty planty, co mám, tak pěkně po sobě. Prakticky mám, tohle je trošku křivo. Prakticky mám hotovo všechno, co bych měl mít. Mám neustálý přísun jídla, který se prostě na moři se dá vždycky získat. Mám základní výzbroj, základní věci na obranu i na útok. A jediné, co mi tu prakticky zbývá, je si udělat crockpot a lednice a další takové věci, které by mi zlepšily život, ale to už je, to už nepatří do začátku hry, to jsou takové věci, které, pro které musíte trošku cestovat a hledat je na tom světě. Ale to bych řekl, že na prvních 7 dní, já jsem to stihl o dost rychleji, prakticky jsem to video mohl ukončit už 4. den, kdy už jsem měl prakticky všechno načnuté, měl jsem prakticky to, co bych měl mít už hotové, ale chtěl jsem vám ukázat, jak by to dál mělo vypadat. Doufám, že na to pomůže, zatím to jsou jenom takové povrchní základní věci, které byste měli vědět, které byste měli udělat těch prvních 7 dní. A příště nevím, co bude. A příště určitě bude další návod. Nevím na co přesně, jestli bude na pavouky, na jed, nebo na zajímavé věci na mapě, nebo jak explorovat po tomto světě a další věci, nevím, uvidíme. Na jedno určitě z toho dojde, nevím na co to bude. Bože, to tady ne. Samozřejmě jediná věc, co mi tady chybí, co bych měl ještě udělat, je, už to tady tak pěkně sázím, tak abych to dal trošku dokupy, zvětil to pomocí těch bobků, ale nechci se mi teďka hledat opice. Tudíž základ máme, druhličku máme, to bych tady mohl rozbít, toto se dá otevřít. Jo, tady to mám, dá se takhle pěkně sníst. No nic. Pro základ, pro prvních 7 dní na šibreku, tohle byste měli mít. Měli byste to mít hotový co nejdříve, protože jak vidíte, 15 dní do konce tady toho mildu. Tože prakticky jedna za sezónu, jsou tady 4 sezóny, jako v každé hře. Týkající se tohoto. 10. den přijde první útok, kdybyste se měli bránit, proto je nejlepší mít prostě už u sebe zbroj a kopí. Taky samozřejmě se může stát, že potkáte na moři nějakou rybu, která se bude snažit zabít, nebo budete mít prostě spoustu hadů okolo sebe nebo něco jiného. Je to prostě lepší mít hotové a udělané. No nic. Všem vám děkuji za shlédnutí, kdybyste náhodou směřovali něčemu, co by vás víc zajímalo, tak můžete napsat komentář a já na to natočím další návod přímo na tu danou věc, co byste chtěli vidět nebo potřebovali vidět o šibreku. A když tak se uvidíme příště u dalšího videa. Náhodou Don't Stay with Shibrek.
Mějte se.